Tak vy jste použil slovo reforma, já to považuji za diskreditaci toho slova, protože pokud bychom se měli bavit skutečně o důchodové reformě penzijního systému celkového, tak bychom se museli bavit především o tom, jak ho posílit. Jako posílit na základě příjmové strany, to vůbec ten návrh neřeší. To znamená, že de facto, tak jak zaznělo ve vaší reportáži, tam se skutečně jenom surově vezme generaci takzvaných husákových dětí, což jsou silné ročníky 70. let, tak se jim prostě vezme z toho systému zhruba nějakých 170 miliard a oni ty silné ročníky, které půjdou do důchodu někdy v letech 2035-40 a dál, tak de facto budou zkráceni o tu částku, tak jak uvádí v dnešních cenách vláda ve svých materiálech, asi 170 miliard ročně. Tím, že se zásadně prodlouží, zejména z toho důvodu se prodlouží věk odchodu do důchodu, ale také tím, že se zpomalí růst důchodu. Tak je to první čtení. Takže my zaprvé řekneme, že pro nás je tento způsob naprosto nepřijatelný. To znamená, aby se podle nějakých kafkovských tabulek automaticky, podle nějakého automatu zvyšoval věk odchodu do důchodu podle toho, že se prodlužuje doba dožití. Ale nikoliv nevíme a nejsou k tomu žádné analýzy, žádné podklady, že se lidé dožijí toho věku ve zdraví. A de facto, co je velmi zajímavé, délka zdravého života Čechů se za posledních 50 let v podstatě nezvýšila prakticky. Takže neexistuje žádný důvod, proč by tomu v příštích 50 letech mělo být jinak. A byla to jedna i ze zásadních připomínek ministerstva zdravotnictví, že žádná studie neexistuje, že se lidé, když se jim prodlužuje věk, dožívají toho věku ve zdraví, takže my tady chceme vytvořit vlastně jakýsi ostrov stárnoucích nebo starších lidí, kteří nebudou moci pracovat, ale nebudou moci odejít do důchodu a přesunou se do sociálního systému. Ano, my chceme otevřít znovu, a to bude jedna ze zásadních našich připomínek, otázku toho dalšího pilíře. Chci připomenout, že vláda to má ve svém programovém prohlášení vlády. A to dokonce i v tom inovovaném, které představila loni na jaře, tak i tam v podstatě má, že chce tento pilíř vytvořit. Tak my se budeme ptát, kde je, proč tu není, protože to je celá zásadní věc. A jestli mi dovolíte, jako bývalé ministryni financí, tak my vydáváme na důchody 8% HDP, průměr zemí OECD je 7,8. A i v době, kdy ty husákovy děti, vy jste tam měli ten pík na té reportáži krásně ukázaný, kdy půjdou do důchodu, tak budeme vydávat nějakých 11,4% HDP. Dávno víc vydává Polsko, Francie, Finsko, Rakousko. Tak jak to dělají? No prostě dělají to tak, že podporují hospodářský růst. Pokud tedy ten první pilíř, tak jak je navrhován, projde, vy byste se případně dostali k vládě, zrušíte ho? Bezesporu celý ten systém, protože pozor, my se bavíme pořád jenom o pozdějším odchodu věku do důchodu, tam je celá řada dalších parametrických změn. Některé jsou i akceptovatelné, jsou to spíš technické změny, ale pak jsou tam věci, které jsou pro nás absolutně neakceptovatelné. To je ten pozdní odchod do důchodu, zpomalení valorizací a to jsou věci, které pokud my budeme vládnout, tak celý ten systém podrobíme revizi, ale tyto bezesporu zrušíme.